Galante mi nelhal, použil svoje kontakty a zařídil mi, aby mě pustili dřív. Zkrátili mi trest o 4 roky. Joey mě občas navštěvoval a vyprávěl mi, co se děje venku a jak se co mění. Ale když jsem vylezl ven z brány vězení, byl jsem v úplně novém světě. Vito, co je? Snad si neutek z basy. Sakra, rád tě vidím v normálních hadrech a na správní straně mříží. Vítej doma. Pojď dovnitř, no tak pojď. Hodně se toho změnilo, co jsem byl pryč. Jo, je to fajn. A hele, není to nic moc, ale sehnal jsem ti malej hezký byt přesně, jak si chtěl. Dík. A teď pro tebe mám překvapení. Dneska v noci půjdeme oslavovat a já tě někomu představím. Já, to zní dobře. Než se postavíš na vlastní nohy, budeš potřebovat nějaký peníze. A taky pro tebe mám bouchačku, pokud chceš. Tady je. Tohle se vždycky hodí. Co teď budeš dělat, když seš na svobodě? A co jsi si jako myslel? Já se chci vrátit k práci s tebou. Výborně. Už jsem se bál, že tě v base napravili. Ne, ve skutečnosti jsem tam poznal dost lidí a spousty věcí jsem se tam naučil. Teď už vím trošku líp, jak se věci mají. To je dobře, protože já jsem taky neseděl na prdeli za tím, co se sflákal na státní útraty. Ale neboj se, ukážu ti, jak to chodí, jako vždycky. Fajn, tak na co čekáme, jdeme. Sakra, nečekal jsem, že budeš tak nažhavenej, ale co kurva, pojď. Ukážu ti tvůj novej bejvák. Sakra, bál jsem se, že budeš vypadat hrozně. Není to špatný, dobrej matroš. Díky. Tak co je v plánu dneska v noci? Brzo to zjistíš. Staví se pro nás jeden můj kamarád. Seznámil jsem se s ním, když jsi byl na dovolený. Chovej se k němu slušně, je to dost důležitý chlap. Jo, tak. Za chvilku uvidíš. Už jde. Hej, Joe, hey, tady jak se vede? Není to špatný, vůbec to není špatný. To je ten tvůj kámoš? Jo, tohle je můj kámoš Vito. Vito, tohle je můj dobrý přítel Eddie Scarpa. Rád tě poznávám, Eddie. Já tebe taky, Vito. Fajn chlapi, umírám žízní, tak padáme. Jo, slyšeli jsme, že Alberto a ten buzerant Luca berou chlapu do rodiny za ale neměli jsme tušení, že chtějí takový balík. Za tohle budou brzo pikat. Mluvil jsem o tobě s Leem Galantem, Vito. Říkal, že jsi dobrý chlap a řek mi o tom zasraném podrazu, co na vás zkusil ušít Clemente. Ale mezi náma, proč ses vůbec dal na tuhle práci, co? Hele, každej máme svý důvody. No, protože, víš, prostě, nechci skončit jako svůj fotr a prostě... Jo. Ne, hele, myslím si, že mi nikdo nepomůže, takže si musím pomoct sám. Tak jo. Fajn, zmizko tě. Hele, Vito, poslouchej. Pracuju pro Karla Falconeho a chceme rozšířit naše podnikání. Joe už pro nás nějakou dobu něco dělá a jelikož seš jeho dobrý kamarád, chceme ti tu nabídku dát taky. Co si o tom myslíš? Jasně, mám zájem. Fajn, tak se na to napijem. Tak na vás, chlapi. Tak jo. A na společnou budoucnost. Četáj. Nemůžu dneska moc chlastat, musím se ještě o něco postarat. Ty vole, Frank je fakt klasa. A víš, co je nejlepší? Jeden ze senátorů v radě přišel o všechny při zálení na chodičky. Do prdele. Fakt, Karlo je fakt chytrý chlap. Zajímá ho ta, no. Však víš, astrologie. Myslíš astronomii? Jdi do prdele, ty hromado promrdanýho masa. Jiný slovo říct neumíš. Jdi do prdele, ty skorvený bozorat. Omlouvám se, dámy. Budu muset jít. Zavři tu zatracenou klapačku. Pokud chceš pracovat hubou, tak... Vito! Jo, tak jdem. Hej, vstávej, Joe! Oh,
Jdu domů. Dobrou noc, kurvi. Tak jo, jsme tady. Vito, odevři ten kufr. To je vtip? To je skvělý. To je fakt skvělý. Zatraceně nový boty. Pane bože. Fuj, ta kurva fix. Jak dlouho tam ten chlap jedí? Ale jen pár dní. A budeš ho muset vytáhnout, Vito. Fakt skvělý. Já ten smrad nezvládnu. Kurva, pěkný přivítání doma. Hej! Kurva, hej. Hej, tady je ta díra. Přímo tady. Šoupni ho tam. Konečně, Madonna mia. Fajn. Kdo ho zahrabe? Co? Hele, dej mi minutku, ať se proberu. Nemůžeš to udělat sám? Vždycky, když si k němu čuchnu, tak se mi chce blejt. A Eddie už nám nebude k ničemu. No, já... Hej, chlapi! Co takhle nějakou muziku, co? To si snad dělaj prdel, ne? Dobrou noc, zlatíčko, je časí... Tohle nemělo být součástí přivítacího večírku, ale je tady pěkně, že jo? Nebyl jsem v lese ani nepamatuju. Jo, ale nebude se ti to líbit, až tě přetáhnu tou zasranou lopatou. Promiň, Vito, to nebyl nejlepší způsob, jak skončit noc, co? Ale díky, máš to u mě. Eddieho, auto tady nech, ať se může ráno dostat domů. Jseš dobrý chlap, Vito. Vyrovnáme se zítra. Hele, nepůjdeš dál na pár drinků? Co 3 ráno? Zavři už hubu. Zavři hubu, ty štětko. No tak, měl si dost, Eddie. Půjdeš do postele. Jseš nevšakný. Pojď. Zavolám ti zítra, Vito. Dobrou noc.